Vítkovice teď mají tlak, Rastov vypálí a Dominik Pavlát, kde ještě dorážka a je tady první gol tohoto zápasu a myslím, že to je. A vyrovnává se nejlepšímu střelci Vítkovic Robert Cibukarcovi. Milý Reskou, takhle vypka nebyla nijak dlouhá a tohle je Rekonen, který vypálí ještě dorážka a je to gol, který dává Adrian Olešinský a 1-1. Pro Adriana Holešinského sedmý gol v sezóně a pozor, ale proti sobě má Michala Houtka a ten ho odtlačil na mantinely ještě Petr Müller. Petr Müller vypálil a prostřelil mezi betony Dominika Pavláta. Gol v sezóně. Tady bylo důležité, že Krieger, přestože ho Houdek tlačil na mantinely, ještě stihl ten kotouč odehrát a Petr Müller. Krenčelok. A tady je Jakub Kotala, Jakub Kotala! Nádherný blafák do backendu. Vítkovicím tyhle rychlé výpady vychází. Ve vítkovickém dresu už jsem zmiňoval to, že Jakub Kotala je poslední akvizicí, poslední posilou Vítkovic. Jakub Our. Jiříček, Šlajsová rána, je to gol! Tenhle už by měl platit. Plzeňským tedy ten risk vyšel. No a Adam Jiříček si připisuje asistenci.